Pracuji pro první kolínskou lokomotivní jako šéf montér. Jo, momentálně mám na starosti projekt generální opravy lokomotivy 464.102, která má přezdívku Ušatá. Protože vlastně parní lokomotiva svým provozem je specifická a je tam u ní víc nepříznivých vlivů než u ostatních drážních vozidel. Jedná se samozřejmě jednak o tepelné namáhání, protože vlastně parní lokomotiva má na sobě kotel, takže vyzařuje hodně tepla, který na ty ložiska nepříznivě působí. Samozřejmě tam je prach, jo, samozřejmě voda a další věci. Proto nám firma Klibr nabídla tuhé mazivo, jo, podotýkám, Klibr Sint, které svými vlastnostmi odpovídá, co se týká výdrží a dalším vlastnostem provozu takto náročného stroje. Je to vlastně první lokomotiva zhruba po 20 letech, která prošla kompletní generálkou. Nacházíme se na půdě dopravního podniku města Brna, který zajišťuje na území Brna provoz a údržbu tramvají. Podílí se také na výrobě určitých typů tramvají, jako ku příkladu tramvaj Pragojmox, která je za námi. Společnými aktivitami mezi techniky dopravního podniku a Klibrem se nám podařilo během posledních let docílit prodloužení servisního intervalu výměny oleje na 2násobek. My v brněnské pobočce společnosti Voith se zabýváme výrobou a vývojem vlakových převodovek a zubových spojek. Vhodná volba převodového oleje má zásadní vliv na životnost našich produktů. V ideálních provozních podmínkách z oleji od společnosti Klibr Lubrication lze dosáhnout 2násobek provozních intervalů. Se zástupci společnosti Klibr je velmi dobrá spolupráce. Z dlouhodobého hlediska vnímáme plnou podporu a ochotu při řešení jakékoliv problematiky.